Come to light. Tady je nachystaná, brácho, dívej. Nabídni si. Co děláš? OK, ty to děláš dobře. OK, ty to děláš velmi dobře, gyo. Bude mi tu. A? Skoro. Prosím, bože, dej mi trefené. Trefený skillshot. On dostal šestku, aaaa. No, Shurelia bude potřeba tuhle, řekl bych, koupíme tohle. Brácho, co děláš? A to kvěčko blokli minioni, vole. Moje. A dobré, ale tady Diana. Já mám Adama rád, ma pošleš preč? Ale neposílá ti nikdo pryč, buď dobrý, ježiš, zůstaň tady, buď v pohodě, bro. Zmej trochu normální, když já vím, že pro některý, opakuji, některý Slováky je to opravdu velmi těžké být normální, ale jen to zkus, chlape. Dobré. Jsem si jistý, že čobolákům, že tvoje druhé jméno. Já ti nerozumím, co to bylo za větu, nechápu, co to mělo sdělit jako. Tady střílí úplně random věty, no já na to koukám, no a nevím, co chce říct tomhle. To je Jinx a to nikdo zabít asi nechce. Proč se po ní nešli, vole? Co asi tak, kurva? To mě posadná. Ty vole, já dostala shield. Ježiši Maria, to je škoda, že pojítíme na V2, no. Jdu. Mám ho. Shutdown, 550 goldů, brácho. Teďka ještě zabijem LeBlanc na midu, dívej. Pojď na mě. Tak. Boom! Shurelia OP, dívej se. Shurelia OP, bracho. A možná jako hrát na Emeraldu je lepší, než hrát ty normálky někdy, protože ty normálky jsou takový strašně neto. Takový nestabilní, vole. Aha, sakra, týme. Taky jsem si zapomněl tam, hele. Je méně kecat a víc hrát. Vole. Tak už jde ten tramvaj? Tady něho čekám. Nevím, ty kvěčka za velkoze se nejvíc vyplatí to hodit prostě brovně do někoho. Trafit ho prostě napřímo tím. No se to o něj rozprskne a dá to damage do strany ještě. To je nejjednodušší, než vymýšlet nějaký, vole, kliky háky s tím, vole. Odchycená, mrtvá. Teďka Vardy okolo barona rozházet zase. Drak je mrtvej, teď se bude hrát u draka hlavně. Drak je mrtvej, teď se bude hrát u draka, to jsem řekl, já jsem myslel barona. Já radši jsem dal bariéru, vole. Bych si rád nějak pomohl, brácho, ale... Já hodil jsem všechno, vole, do hodu. Trefa. Když není co dělat za supporta, už nemá žádný vardy,
tak je dobrý resetnout pro další a nechat si je na další v teamfight třeba. Nemusíš je hnedka jakoby vyhazovat, ale necháš si je prostě pro situaci, že ti poklírou ty tvoje vardy, co už máš, nebo že potřebujete vardy někde jinde třeba. A během teamfightu je dobrý mít prostě vardy na to, abys mohl zavardit bush třeba. Volkos je mega fajn, no je no. Ta Shurelia dává jako velký smysl na něj, dá se mi. Třeba AP, hej, s moment speeder, mana regen. Nepotřebuješ s tím unnatem a s tou Shurelii žádný mana item. Takže to dává i regen dost, takže si to bude regení jakoby manu. A nemá nějak velký mana kosty ani, takže. Já jsem uši. Ty vole. A ty jsi až po uši ho. Vorsen Nasraid Nales 23 Debaki. Děkuju, Vorsen, díky za lastiček. Hej. Teď mi ta Shurelia zachránila pr*** zase, no. Jsem utekl Volibearovi z R-ko, jak se ne. Ty vole. Ty p***o. Jako dobrý, jo, ale nevyhrává, jak si jako tým. Ty vole. Hotová, dívej se, jak jsem to trefil, ne. Ještě s úhloměrem v ruce, vole. Ok, oni campejí buši, actually. Co staví ta Diana na postele Abyssalku a Night's Vow, jako pro koho Night's Vow tuhle hru? Tady nikdo není jako nějaký mega carry, vole. Carry tejpeček. Jsi p***, dobrý, no. Tak jsem si zahrál, no. No, si pevně skočí přes dva hráče, prostě LeBlanc, no. To je fanko, no. To je fanko, kamarádi. To asi stěnou ukončit, co hádám. Tak blbý nejsou. Enemy mají větší chuť vyhrát. Zdá se mi. Klasický Emerald, no. Emerald a Dia 4. Je největší damage, kámo, z týmu. Třetí ze hry, actually. A to jsem postavil jako support item, jako Shurelii už, jo. A Mandate je takový, taky trošku support item, no. Když si teďka poprvé v životě čtu jeho pasivku. Se nedali ani jeden teamfight tady s tímhle draftem, vole. Jako Azir, Diana, Twitch. Nebo jeden možná dali, jeden jsme dali tam u toho bučka, vole. Nejmlo. A bylo to dobrý. Bylo to dobrý, vole. Ušlo to. Jestli se vám videa líbí, tak nezapomeňte na like, komentář a odběr. Opravdu to nesmírně pomáhá. Díky.